Já jako myslím, že to je... Mám tu zase pravého. U mě. Víš, ale ty mají malý pauc, jo, protože jako zase u tebe jen to tak... No tak teď tam nic jiného nechodí než malý. U mě je ten ten... Beru zadní. Beru ho. Dobrý, je dole. Ty ty kůl můžeš? Beru zadního. Je další, teď jdou tři po sobě. U mě malý. Děkuji. Já už nemůžu. Nebo sprufuj, sprufuj. Brdlin. Bacha znova. Malý. Ke mně jde barevné. Tam tu mám jednoho. Zase to je ode mě. A jo, pomůžu. Je zleva. Tu malý zepředu. Zepředu do malý. A já si dám tranquil, protože to vyšlo na cooldown. Trošku dál, Ani, jde to na tebe, takže jo, utíkej. To už trochu na tobě, ty toho pavouka jsem tě. Děkuju. Beru pravý, jo. Já dávám medvěda, já nemám běhání, dobrý. Už nejde tam, Berte někdo druhý. Betek. Stal ti toho někdo? Já se snažím, ještě mám cooldown. U mě malý. Ještě charge. Pacha malý. A i slizák. Jde po Atlantovi. A na dálku můžeš snímit ke mně, já ti ho tam pnu. Pro příště, jo. Máme play. No tak je to lehčí. Pozor z toho levo, jak tam běhá. Drona má pěkně slabé ty slizáky. Drona. Malý, napravo malý. Devastačka. Jde po Lantovi, Lante defuj, nebo utíkej. U mě jde barevnej, mám ho. Kolika ta drona? Třetí už je tak. Třetí. Dobrý, je na mě. Beru levý. Ach, bacha, bacha, řekni to, až bacha, tam bacha, bacha, beru pravý, jo. Malý zepředu. Další dva tam jsou. Kautujte. Jde po Lantovi, Lante, pojď. Tohle já chodím mám nahoru polomrté. Jako. Lantre Link. Tranquilku nebo hymnu nebo nic. Vždycky do... A hýlujte mě, jdou pojď všichni. Pojďte, tady už nemáme co postrát, hoďte hymnu nebo něco. Se snažím naswipe a natauntovat, co můžu. No já se točím, no, tak ty. Malý, malý. Další drona. Malý, malý. A je tam ještě, je tam drona malej a i barevnej zleva. Ty vole. Mám 400 taky. Po Anadelce, Anadelko a druhá drona. Jde po sprufoj. Barevnej, beru ho. Trufe, utíkej. Musím vám vypadat, už nemám. Zabijte malý, malý. Sundejte ji. Štíple, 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 je dole. Malý. Jsou malý. Tahám. Pa, jde dolů, jde davu pavouk, vemte si. Zabijem tu druhou. Ať mi ať mě nezabije zase beru, jako mi. Sprufe, je na tobě. Je tam barevný, beru barevný ho. Díkej, dej mu korunku klidně. Ještě počkej. My ty kupak pojď zleva. Do bose. Zleva, jasně. Zleva, jo zleva.
Ne, právě, že běž furt. Jo, přesně tak. Tak si řekni. To dále, já vidím jediný debuff jako vole z hera. Tezor dostal. Tak teď tam tu. Teď se vystřídejte. A už ho nemáš. Jo, to je mythic vlastně, sorry. Máš víc tak už 6. Na chvíli, když ti to padne, tak si to asi pak hnedka vem, ne? Jo. No, to máš 10. Teď jsme mu na heru dal úplně krásně. Tak zaberte. Tak nebyly tam drony, že jo? Teď už jenom, aby to nepostřelil batek, to je tam 6. Ale ber to. Mám. Refreshla jsem totémy, zařvěte si. Ti dám inervačku, až to bude brát batek. Sekundy a beru, jo? Jo. Beru. Mám vynervačku na Sigin. Pojď, Berto. Nechám ti to teď díl, dáme to malý pojď. Neříkej to. Ne, dobrý, jedem dál. Bylo jenom takový na vystrašení. To ať už nedělej. Vole. Co vole? To malem šlehlo. No vole. Betilak, vole. Ale on když je tady... Začneš mít stacky, beru, jo? Beru. Jo, mám stack. Jdu od tebe, abych ti neplošil. Kdo ještě nepoužil Hillstone, tak až budete nějak... Můžu dát tranquilku. Já když tak mám taky ještě. No, on se redukci první. Mám 8 stacků. 9. Vydrž 2 sekundy. Já pojď. To vydrží. Já mám ještě Spirit Link, to tady mě ho šetřím, až budeš... Beru. Já tak nemám. No, a u mě už spadly stacky. Jo, takhle, ok. Teď rozhazím. Dejte to, prosím. Mám 2 stacky, 3. Beru. Dávej. Pojďte 2 miliony. To je v pohodě. Tranquilku, radši. Ty vole, heal. Já mám tranquilku. Bude za chviličku. Vidím to tam. Už je náš. Je to tam. Tak já musím dát tranquilku, aby to nebylo jen tak. Jo. Je tam. Ty